Do kin právě míří druhý díl Jokera v podání Joaquina Phoenixe. K němu se připojí Lady Gaga, coby Harley Quinn, a nás všechny tudíž čeká velmi zajímavá a hudební podívaná. My jsme se proto dnes rozhodli pro vás vybrat 5 nečekaných faktů, nebo chcete-li, zajímavostí. Trailer. První zajímavost, kterou zmíníme, je skutečnost, která dokládá velký divácký zájem. První trailer, který ke snímku vyšel, dokázal získat během 24 hodin neuvěřitelných 167 milionů online shlédnutí. To znamená, že se jedná o druhý historicky nejsledovanější trailer během jednoho dne společnosti Warner Bros. A pokud by vás zajímalo, jaký snímek měl více, byl to horor To z roku 2017 se 197 miliony během prvních 24 hodin. Lady Gaga. Jak už jsme zmínili, k Joaquinu Phoenixovi se tentokrát připojí i Lady Gaga, která se hercem nechala inspirovat a podobně jako on i ona se během natáčení pustila do takzvaného method actingu. To znamená, že i poté, co se vyply kamery, stále zůstávala ve své roli Harley Quinn a trvala na tom, aby ji všichni členové štábu oslovovali jménem její postavy. Jeden z kameramanů se dokonce nechal slyšet, že vlastně díky tomu nikdy nepoznal skutečnou Lady Gagu. Pokračování. Na úplném začátku, při tvorbě prvního snímku, režisér Todd Phillips vůbec nepočítal s tím, že by nějaké pokračování mělo vzniknout. Celý film vystavil tak, aby měl jasný začátek i konec. Podobně smýšlel i hlavní představitel, který za svou dlouhou hereckou kariéru nikdy žádné pokračování nenatočil. Druhý Joker je pro něho tedy v tomto ohledu premiérou. Muzikál. Dlouhodobě se ví, že nový jokerovský snímek má být i tak trochu muzikál. Tvůrcům se totiž velmi líbá myšlenka promítnout šílenost hlavních postav do hudebních představení, které by lépe znázornily jejich pocity. Tento koncept se jim líbil natolik, že ještě předtím, než byl druhý snímek na stole, plánovala se příprava divadelní hry na Broadway, kam podobné muzikály jistě patří. Avšak, jak se říká, peníze hýbou světem. A po obrovském úspěchu, který zaznamenal první Joker s výdělkem přes 1 miliardu amerických dolarů, dávalo smysl podívat se opět na filmová plátna. Název. Druhý snímek má také pro nás poměrně neobvyklý podnnázev, který se do češtiny záměrně nijak nepřekládal. Málokdo tak ví, co vlastně znamená. Folie Deux by se dalo z francouzštiny přeložit jako šílenství dvou, což vystihuje dynamiku mezi dvěma hlavníma postavama. Avšak tento název má o něco hlubší význam, jelikož pochází od dvou francouzských psychologů z 19. století, kteří toto spojení poprvé použili. Jedná se v podstatě o dva nebo více lidí, kteří spojuje stejné šílenství nebo delirium. Tohle bylo 5 nečekaných faktů a my doufáme, že jsme vás aspoň trochu navnadili na to zajít na nového Jokera do kina. Nezapomeňte si také stáhnout aplikaci Kinobox, kde se o novém snímku dozvíte více.